Další kapelou, kterou jsme mohli přivítat u nás ve studiu Krajince Beatfest TV, je kapela The Heathrow. A nikdo nepředstaví kapelu lépe než její frontman. Kubo? Ahoj, děkujeme za pozvání. Takže my jsme přijeli z Benešova, hrajeme rock a rock muziku. A co se týče asi složení kapely, tak Fanda, Ferry Škoula, tak ten s náma hraje na kytaru, zpívá se mnou. Na bubny nám hraje Honzík Vyskočil a já hraju na basu a zpívám. A co se týče našeho hraní, tak si myslím, že na Benešovsku a okolí se nám začíná docela dařit, si myslím. Jak to vlastně vzniklo, že je tady kapela The Heathrow? Kdo s tou myšlenkou přišel? Kdo ji založil? Řekni nám něco k historii. Tak my se známe už 2 roky. Vlastně celý to začalo v létě 2017, kdy já jsem vlastně ke klukům přišel, protože vlastně hledali zpěváka. A původně jsme začínali v 5, ale postupem času se to tak nějak všechno změnilo a vlastně s původní myšlenkou přišel člen, který s náma už bohužel nehraje, protože tam prostě něco neproběhlo a řekli jsme si, že to zkusíme ve třech a myslím si, že to zatím docela daří. Jak je to s vašima písničkama? Kdo dělá hudbu, kdo skládá texty? Jak je to u vás v kapele? Tak hudbu děláme všichni společně, protože nám to nejvíc vyhovuje. Sedneme si prostě a je to pro nás nejlepší. A co se týče textů, tak to děláme nejvíc já a Honzík a Fanda taky občas přinese nějakou dobrou věc, takže asi takhle k tvoření. Honzo, kde jste v poslední době hráli a co vás čeká letos? Takže vlastně za rok 2018 jsme odehráli 13 koncertů, ale úplně ten jakoby největší pro nás byl ve Futuru, kde jsme hráli s Hand Grenade a z Oči v Oči a to bylo fakt jako super. Co vás čeká letos? Tak letos nás čeká hlavně ten Krhanice Beatfest, kam se jako fakt moc těšíme a bude to naše největší akce letos. To bude úplně paráda. Ferry, na co pozveš vaše fanoušky? Co určitě v vašem repertoáru zazní? Tak máme připravenou novou písničku, jmenuje se Restart a moc se na ní těšíme a doufáme, že se bude líbit i lidem a určitě uslyší Nevěřím písničku. Na festivale v Krhanicích budete otvírat, budete hrát už ve 12 hodin. Co vaši fanoušci, pro který hrajete? Proč by tam už ve 12 na vás měli být? Tak já si myslím, že by měli přijít nejen proto, že to děláme pro sebe, ale hlavně, že se to snažíme dělat pro lidi, pro fanoušky a i pro ty, co nás neznají. A budeme se snažit do toho dát všechno a oživit to tam trošku a dát do toho něco nového, do toho našeho žánru, takže určitě těšíme se na to a přijďte a bude to pecka. Za nás, za pořadatele, se budeme snažit určitě udělat spoustu podnětů, které vás přivedou k tomu, abyste byli na festivale Krhanice Beatfest už od začátku. Takže přijďte na fest, bude to best.